Zásluhu nakladatelství Argos se v roce 2014 dočkali čeští čtenáři překladu významné práce německého, posléze v Americe žijícího, tedy amerického historika Ernsta Kantoroviče, práce, která nese poněkud tajemný název Dvě těla krále. Tato práce vyšla v roce 1957 v Princetonu a přestože nikdy nezaznamenala nějaké převratné prodejní náklady, té knihy se dohromady prodalo jenom několik tisíc výtisků, a to v samotné Americe. Přesto se tato kniha dočkala řady překladů do jiných světových jazyků a nyní tedy máme možnost přečíst si Kantorovičovy myšlenky i v češtině. Proč je tato kniha pokládána za jednu z nejzávažnějších položek? Je tomu tak proto, že se jedná pokus o jiný pohled na krále, na jeho titul, na jeho úřad. Ernst Kantorovič také tuto práci psal po konzultacích s kolegy, teology, religionisty, muzikology a začal si všímat, že královská moc má vlastně dva rozměry. Ten jeden rozměr je rozměr královské moci jako panovníka, který žije a vládne a posléze umírá. Ten druhý rozměr spočívá v nesmrtelnosti královské koruny, v nesmrtelnosti královského titulu. A právě toto jsou ta dvě těla krále, to znamená, jedná se vlastně o práci, o symbolické, sakrální podstatě panovnické moci. Ernst Kantorovič posouvá počátky tohoto vnímání královské koruny hluboko do středověku, kdy upozorňuje, že již kolem roku 1000 existovala představa sakrálního krále, který je prostředníkem mezi nebem a zemí, který zastupuje obec věřících vůči nebeskému Jeruzalému. Tato jednota se láme v průběhu 11. a 12. století, zejména jako následek tzv. Boje o investituru, tedy boje o právo, kdo má možnost nebo kdo má právo uvádět duchovní osoby do jejich úřadu, zda papež nebo císař. A tehdy se vlastně král jako sakralizovaná osoba posouvá do role spíše právně definovaného majestátu. To znamená majestátu, který je chráněn právem. Vrchol tohoto pojetí nastává za vlády Fridricha II. Sicilského, zejména v tzv. Melské konstituci neboli Melském zákoníku, tedy před polovinou 13. století. A toto je už v podstatě krok k moderně chápanému výkonu vlády, k moderně chápanému výkonu veřejné moci. Nakonec se tato veřejně chápaná výkonná moc, královská moc, stává i politicky jednající, a to je ta třetí závěrečná část proměny královského majestátu, přičemž svorníkem všech těchto pojetí královských korun je představa, že král jako osoba sice může zemřít, ale království jako sakrální instituce přetrvává, přežívá a může se stát svorníkem i moderních národů, jak to nakonec vidíme ku příkladu na případě Velké Británie. Ernst Kantorovič byl člověkem mimořádně vzdělaným a i samotný jeho osud by vydal za samostatný příběh, za samostatnou monografii. Nakonec Kantorovič se 2 samostatných prací pojednání dočkal. Narodil se roku 1895 v Poznani do židovské rodiny, která provozovala v Poznani likérku, a právě příjmy z této likérky zajistili Kantorovičovi vynikající středoškolské vzdělání. Ještě před první světovou válkou se měl Kantorovič vyškolit, aby postupně převzal rodinnou firmu. Nicméně s vypuknutím první světové války se Kantorovič přihlásil dobrovolně do císařské armády, prošel různými bojišti od Verdénu až po Blízký východ
Nakonec po demobilizaci v roce 1918 se podílel na obraně německých území na východě, zejména Poznaně. Ovšem po vítězství polského povstání se nakonec musela celá jeho rodina stáhnout a přestěhovala se do Německa. V Německu Kantorovič bojoval proti Bavorské republice Rad v Mnichově, což naznačuje, že sám se svými názory hlásil spíše ke konzervativním nebo pravicově konzervativním smýšlejícím historikům. Vystudoval takto i v Heidelbergu, kde se připojil ke kruhu kolem básníka Stefana Georga. Tento básník byl v době meziválečné velmi vlivnou osobou. Kolem něj, respektive pod jeho vlivem, se ustavila společnost Das Geheime Deutschland, nebo Tajné Německo, které v podstatě se snažila tato společnost nějakým způsobem revidovat výsledky versajského systému. Pod vlivem myšlenek tohoto kruhu Kantorovič sepsal svoji první slavnou monografii, a sice monografii věnovanou Friedrichovi II. Sicilskému. Tady je pozoruhodná taková věc, že tato monografie byla velmi oblíbená mezi nacistickými pohlaváry. Její znalosti se údajně měl chlubit Heinrich Himmler, měl si ji údajně oblíbit Hermann Göring, dokonce jeden výtisk této publikace měl dostat jako dar i Benito Mussolini. Právě pro tuto slabost nacistických pohlavárů, pro knihu, kterou ale napsal židovský historik, ulpěla na Kantorovičovi nálepka jakéhosi prominentního žida. A je pravdou, že byl upozorněn na křišťálovou noc, že tedy emigroval přes Oxford do Spojených států, kde až do roku 1941 pobíral německou penzi. Na straně druhé není známo, že by se Kantorovič někdy nějakým způsobem s nacismem zapletl, spíše naopak, zkrátka byl jenom konzervativně smýšlející a nakonec své mínění dal otevřeně najevo, když byl nucen, nebo respektive ocitl se pod nátlakem, aby podepsal slib věrnosti v rámci McCarthyismu v Americe, kdy tento slib odmítl podepsat. Nakonec Berkeley odešel do Princetonu, kde získal stolici profesora středověkých dějin a kde také vznikla jeho práce Dvě těla krále. Obecně vzato je to kniha, kníž se lze vracet. Kníž se lze opakovaně vracet a nalézat v ní nejen radost z četby, ale také radost z neotřelého výkladu středověkých dějin.